My jsme ready, Roman už si změnil kostýmek a můžeme tím pádem pokračovat v dalším zápase. Tenhle zápas nebude možná úplně nejzajímavější, co se týče z hlediska pořadí týmu v tomhletom hledisku, protože tým Brut je hodně, hodně níž za týmem Sampy, ale bude o to zajímavější z hlediska příběhu, protože to máme víceméně dva celky, které jsou hodně zajímavé, co se hráčských osobností, i dejme tomu nějaké historie týče. A tým Brut zároveň nám prokázal minimálně chuť a snahu bojovat o každý bod proti jakémukoliv týmu. A dokonce tady padlo od našeho oblíbeného mobilního hráče Honzy, že tým Brut si dokonce věří na Sampy, je to tak? Nebo něco takového? Cože? Ono upřímně jim nic jiného, než si věřit, pořádně nezbývá, protože oni fakt jsou v té trojici nebo čtveřici týmů, který jsou na spodku tabulky a oni se budou prát hold o tu poslední postupovou pozici. A to je jejich osud, který je teďka bude trápit. Počkej, Ondra má nějaký dobrý beat, pojď! Jo, to víme, děkujem. Tak, ano, jenom to, co... vlastně, slabý beat, ale... Jo, ale jo. Lipánek vlastně hrál s Mortětem a s Shiagem docela dlouho. Myslím si, že minimálně dva splity předcházející právě v týmu Brut. Bylo to vlastně velký příběh, kde oni se několikrát snažili porazit Esubu, ale nikdy se jim to úplně nepodařilo. Teďka by se ideálně oba dva týmy chtěli dostat právě na Hitpoint Legend. To je ten bezprostřední cíl, který před sebou teďka mají. Sampy bojují o druhou postupovou pozici, to znamená přímo do semifinále, a tým Brut bojují o playoff. To je krásný, jakmile si můžeš říct, že bojuješ o playoff, tak automaticky živíš naději na vítězství v celém turnaji, byť třeba malou, tak živíš, protože prostě my víceméně, že jo, nemáme gauntlety a nehrajeme prostě celoroční jako kvalifikaci na Worlds, máme prostě jednoduchý systém, který každému týmu dá, nezabije šanci, dokud to fakt úplně nepodělá, a pro tým Brut je tohleto samozřejmě ta nejlepší možná zpráva. Takže Miss Fortune na first pick po banech, který přišli na flex picky, ale i na supporta, což je Set, Soraka a Yumi, takže ty máš určitě velkou radost, že neuvidíme. Všechny tyhle ty hrdiny pryč z draftu. Tak. Dobře, a odpověď na to je Ornn a Ezreal. Ezreal evidentně bude tuhle hru bez Yumi, ale pořád tam docela dost picku. A upřímně... Nemyslím... Proč nevzali Broma? Mám odezírat, jo. Proč nevzali Broma? Nikdo by jim nevzal Ezreala. Chápeš? Ano, Brom asi ale není tak dobrý z Miss Fortune, ale rozumím tomu. Je logičtější vzít právě Broma, už jenom proto, aby nebyl proti Ornovi a aby byl proti Miss Fortune, a Ezreala si nechat na další pick. Je to zvláštní rozhodnutí, ale možná Sampy stejně to budou ignorovat a půjdou pro nějaký svoje vlastní powerpicky. U LeBlanc je to na bílední, LeBlanc je prostě strašně silná a nemá úplně moc slabých matchupů na midlane. A navíc Shiagy LeBlanc hraje, takže dává smysl LeBlanc vzít tady. No a teď otázka, jestli přijde Brom, anebo jestli tým Brut ani Sampy prostě Broma nechtějí hrát a mají větší prioritu na blind picknuté Camille. No. Pick Brom. No. A nebo jestli Munet prostě za každou cenu musí hrát Pajka? Bro. Si v HD by určitě souhlasil, ne? Je tady Gragas. Takže okay. Brom. Gragas je pořád v pohodě proti Miss Fortune. V tomhle případě to není problém, protože oni můžou Broma zabanovat. To je, kdyby nechceš hrát proti Bromovi, když máš Ornna, nechceš hrát proti Bromovi, když máš Miss Fortune, zároveň Brom je efektivní jak kdyby... No. A pro oba týmy je Brom tady prostě dobrý pick, ale z nějakého důvodu ho na československé scéně prostě týmy nechtějí hrát. I když v zahraničí má daleko větší prioritu, a Rufus konec konců sám dneska i v rozhovoru potvrdil, že mu připadá, že ten pick je proti všemu vlastně docela dobrý, je to univerzální, dá se to hrát se vším téměř, takže se hrozně divím, že ani Munet, ani Rufus tentokrát do toho nejdou. Já bych pochopil, kdyby Munet nešel pro Broma, ale proč Rufus, který sám v rozhovoru před chvílí řekl, že Brom je super do všeho a hraje proti Ornovi, a proč ho nevzal a proti Ezreelovi? Otazníků je mnoho. Asi Sampy dávají fakt velkou value na blind picknutou Camille. Možná věří tomu, že Morče nemá na Camille dobrou odpověď. A myslím si, že už jednou se jim povedlo s Camille proti Morčemu zvítězit, byť teda teďka si to spíš věštím. Nevím. Ale něco mi říká, že už jsme tady měli nějakou Camille, která zvítězila Morčeho. Tak nevím, jestli to byl zrovna Dreedyho případ. OK.
Dobrá, bany tedy jsou na Pajka a následně na Čogáta. Tudíž zabanovaný Comfort Support Champion pro supporta týmu Brood a zabanovaný Jungle, dejme tomu, nechci říct úplně powerpick, ale jeden z těch silnějších hrdinů v Jungle, který by teoreticky mohl hrát Lipánek, vlastně dva, patří k tomu i Karthus v rámci určité teorie. No a co tady vezmou Brood? Protože evidentně prostě se chtějí vyhnout Bromovi za každou cenu. Přichází Diana. Asi specificky jako counterpick tedy proti LeBlanc. Asi ano. Viděl jsem Shaggyho hrát Dianu na streamu a myslím si... Takže asi je to komfortní. Viděl jsem i jiný hráče hrát Dianu i třeba first time. A bylo to dost dobrý. Nemyslím si, že Diana je úplně hrdina, na kterým potřebuješ mít 1000 her nahraných, abys ho mohl hrát efektivně. Pořád si myslím, že to je jeden z těch jednodušších čempionů, ale i ty si vlastně říkal v jedné kompozici, kde se Diana vyskytovala, že to je ta jednoduchá týmová kompozice proti Esubě, že to fungovalo. Tady je ten Brom teda a můžeme být už snad konečně v klidu. Děkuju. Dobrá, tady blind pick na solo lanery a měl větší prioritu, než se brání podle mě hrozně silných picků. Uvidíme, co se zatím skrývalo za myšlenku. Ono specificky teda Kamil, pokud pikli proto, aby nebyla v banu, jakožto třeba counterpick na Orna, tak to může dávat smysl, to relativně chápu. Blind pick na LeBlanc byl pro mě velký a je pro mě pořád velkým otazníkem. Jestli je to teda takeaway, tak v tom případě OK. U Sampy ten draft jakž tak chápu asi a jeho jak kdyby postup o něco víc než u týmu Brood. Mm-hmm. Tam si opravdu nejsem jistý, proč přichází některý picky v takovém pořadí, v jakém přichází. Už jenom kvůli tomu, že třeba disponovali právě tím counterpickem. A nevím, co tam bylo jako poslední champion na support troly, anebo jestli je to support Gragas a přišel jungler. Kompletní repick od začátku. Takže není repick. No ale musíme dát znova lobby a znova vytvořit draft. Ale ti hrdinové budou platit. Bart. Pro Muneta. Takže oni si nechávali blind pick pro to, aby vzali Barda. Co tam je? Gragas. Mm-hmm. Ornn. Diana. Ezreal. Ezreal Bard dává smysl. Ezreal Bard botlinka dává smysl. Okay. Když nemáš Yumi, máš roamovacího supporta, Ezreal... A není Brom v pohodě? Nebude umírat. Brom je v pohodě. Nebo jako není proti tomu naopak dobrý docela? Brom podle mě... Zablokuje to kvéčko stolik... celý? Brom přes Unbreakable? Nebo to chytne toho myslím člověka, si, který ne. Se za ním schovává? Myslím, že to chytne, ale... myslím si, že tady nejde o tu interakci 2v2 na lince, že prostě Ezreal bude ponechaný sám a že Bard bude někde roamovat na dobrý timingy. Bronko, který spamuje Barda, říkal, že prostě když Midas v 10. minutě nedostal 4 gengy od Barda, tak jakoby Bard se hraje špatně. To je pravda, bohužel. Takže to je prostě ta kombinace s Ezreelem, který zůstane na botu sám a Bard bude roamovat. Dobře, hodně štěstí s tím. Já jenom doufám, že se jim to nevymstí. Že se jim nevymstí ten fakt, že se rozhodli jít pro raději Barda než prostě Broma a nevzali si counterpick na jinou linku, dejme tomu. Otázka je na kterou, no. Oni vlastně znali solo linky, takže tam fakt šlo asi jenom o to counterpicknout tu botlane jako poslední. A čtvrtý pick byla Diana, tam byli přesvědčeni, že teda Diana je správná volba proti LeBlanc. Tudíž asi v tomhle případě, kdyby pořadí, není taková chyba jako podle mě přímo konkrétně ten pick. Ale uvidíme, třeba se pletu a třeba Munetek má připravenýho super čuper Barda, který ho vytáhne z kapsáře a všechny překvapí. A když už Pike není k dispozici, on možná do poslední chvíle doufal, že bude moc hrát toho Pajka, ale přeci jenom v druhé banovací fázi už se to dostalo pod skalpel týmu Sampy. A bany už jsou teda jenom formalita, protože všichni víme, co kdo bude hrát a co kdo zabanoval, takže bany zůstávají v tomhletom hledisku stejné, proto ten draft probíhá rychle a taky se pikuje v jiném pořadí. Protože hráči už samozřejmě změnit pick nemůžou. Byl tam jenom crash klienta, takže se vlastně lobby musela restartovat, ale picky zůstaly stejný. 2v2 teda je jedna věc, ta, jak říkáš, by měla být asi relativně v pohodě pro obě strany. Ono to a kompetitivně většinou bývá, že na lince jako takové, i když máš velký counterpick, a třeba sem tam ztrácíš na farmu, ale málo kdy hráči, kteří hrajou na podobné úrovni, dopustí, aby jejich champion pětkrát zemřel na lince. Ona ta 2v2, jo, ty myslíš botlane. Teď mluvím botlane. 2v2 midlane je asi zajímavější.
Asi jo, ale řekl bych, že Ferle je to prostě pro Elise s LeBlanc za prvé kvůli burst poškození, který mají, za druhé kvůli crowd kontrolu. Myslím si, že Diana potřebuje malinko času, aspoň jeden nějaký ten nákup, i když toho damage v early game má docela dost. Chvilku trvá, než to vyprodukuje, určitě je to pomalejší, než to má například LeBlanc s tím, s Elise. Ona má zase na druhou stranu díky té pasivce relativně solidní DPS i potom. A u Gragase bych řekl, že je to asi s prvním nákupem, že začne mít teprve nějaký větší damage. Ale oni toho damage dohromady mají dost do obou dvou hrdinů, jako Elise i LeBlanc jsou docela squishy. Problém samozřejmě LeBlanc je s pasivkou a s tou jejím mobilitou, která je extrémní. I Elise se může vyhnout nějakému burstu, ale když už Diber trefí svůj bodyslam, tak toho damage bude dost. Stejně tak, jako když Lipánek trefí Kokoon, tak toho damage je požehnaně na oba dva hráče, takže tam to bude vysloveně o tom, kdo trefí skillshot. Já už asi docela dobře chápu toho barda. Když se podíváš na kompozici Sampy, tak to je čistá jedna třednička. Tam je Camille a je tam LeBlanc. Oba dva s sidelanery, s extrémně silným early game junglerem, kterým je Elise. A proti tomu tým Brood budou chtít hrát hard engage, takový, který nezastaví Bromův štít. A to je právě Bard 2 Ultimanka. Může být, to beru, to je správný. To je správný přístup, odchytávat a otevírat ty fighty na midlane v přečíslení případném. A nebo klidně odchytávat na sidelinkách toho samostatného jednoho hráče, který se pokusí pushovat. A tam samozřejmě to bude těžký, protože LeBlanc má obrovskou mobilitu, Camille taky, takže ti se nedají chytit jenom tak. Elise se vyskočí do vzduchu, ale Miss Fortune, zvláště po tom nerfu, který dostala na ten movement speed, to má o něco těžší. Utéct z toho pryč, dá se to, ale ne vždy. Ale minimálně Brom by měl být target, který se prostě odchytávat dá. A společně tedy s tím Marksmanem, ideálně celá dvojice. A jak to bude v praxi, je věc druhá. Já si pořád myslím, že mít tam Broma, který ti vyblokuje bullet time od Miss Fortune a zajistí to, že tím pádem logicky tvůj Ornn může v klidu kásit ultimátky. Protože teď narážíš na to, že nejenom, že musíš zastavit Miss Fortune jenom skrze Explosive Cask, což jakž takže dobrá volba, Gragas je dobrý do Miss Fortune, ale už nevyřešíš to, že soupeř díky tomu Bromovi dokáže zastavit tvýho Orna při engageování. Dokáže tím pádem hodně limitovat jeho kit a taky pokud se nepletu, tak i Explosive Cask jde zablokovat Bromovým štítem. Ano, myslím si, že ano. Už jsme to řešili jednou. Neskusil jsem si to, ale jsem si dost jistý, že to tak je. Ano, když máš proti sobě ten Unbreakable štít, tak potřebuješ těch způsobů, jak vyvolat engage, mít prostě víc, aby když už to ten Brom zastaví třeba Orna nebo Gragase, tak prostě budeš mít ještě barda. Vyřešeno. Takže takto jsme to snad dobře nastavili, která budou chtít oba dva týmy hrát. Extrémně silné sidelinky na straně Sampy, když se teda LeBlanc povede early game a když Camille se dostane na svoje 2,5 itemu, kdy už začne být dost silná, aby zničila Orna, protože na začátku Orn je prostě insane a tu Camille do té doby, než ona nakoupí nějaký lifestyle a trenitu, tak ji zmátí, že jo? Ta LeBlanc si dává selfie? Trošku tak vypadá, no. To je prestiž LeBlanc, myslím. Nemám nejmenší tušení. Je to jeden z těch starších skinů, možná vůbec nejstarší skinů na LeBlanc. A no, mě zaujalo, že si dává evidentně selfie. Myslím si, že si dává selfie, to je ořízlý, že jo, z celého splash artu. Ale vypadá, jo? Nevypadá zle. Aha. Zajímavý. Prestigious, no, prestižní LeBlanc. Tak jo. LeBlanc má prestižní skin ještě dřív, než to bylo cool. Mm-hmm. Hipsta. Dost. Dobrá, no, co čekat od tohle zápasu, jsme si řekli. Teďka se podívejme tedy na, nebo respektive známe win kondici jednoho týmu. 1-3-1, win kondice druhého týmu, zatím zůstala trošku zahalená, respektive jsme o ní tak moc nemluvili. Můžeme teda říct, že tam je to bombo combo, tam jsou ty team fighty, takže máme 1-3-1 strategii, která potřebuje trochu času, potřebuje se tapnout sidelinky a hlavně v mid game začít využívat té neuvěřitelné síly hrdinů, jako je Elise, jako je LeBlanc, jako je právě Miss Fortune, což jsou mid game champové. Na druhé straně Ornn potřebuje levely, potřebuje co nejvíc levelů, aby dokázal nakoupit nějaký ty super čupr itemky pro svý spoluhráče. No a samozřejmě midgameový spike přichází taky i pro Ezreala, přichází i pro Gragase. Ale taková Diana si myslím, že teďka scaluje o něco lépe, než tomu bylo v minulosti. A myslím si, že tady dost přeskaluje LeBlanc teda.
No otázka je, jestli Diano nezmlátí Kamil na sidelince. Teď o tom tak přemýšlím. Jako, když udělá Kamil, snad všechno, když ne? Udělá Kamil chybu. Ano, Kamil zmlátí fakt snad všechno. Ale Diana je jako burst champ, který má toho damage tak třeba třikrát tolik, než potřebuje. Já nevím, jestli dokáže. A k tomu má DPS jako, dokáže, a může stavit Morello. Nevím, jaký je hitbox na ten hookshot. Jaký range to jak kdyby má, když přiskakuješ, jak moc blízko se musíš dostat, než se aktivuje ten crowd control, protože samozřejmě ty animace nejsou, že se nalepíš úplně na něj a pak má stun. Aha. Tam je jak kdyby nějaký ten, jestli se to třeba nedá přerušit za tu... Je to fakt rychlý ten dash, je fakt mega rychlej. Já vím, že je rychlej, ale taky... A myslím si, že Diana... Jak je a měl bys mít rychlý prsty. Jo, ty myslíš jakoby naopak, já myslím, že se dá Diana... hookshotem přerušit ten dash od Diany, to asi ne. Ne, to ne. Ale spíše naopak. Si hookshot od Kamil. Jde zrušit účkem. Jestli jde zrušit za tu, no, za Dianu účkem. Myslím si, že jo. Myslím si, že to může kástit za letu. Ultimátku Diana, když letí Ečkem, jako, že může vykástit to je druhá věc, R-ko. Že na něj může skákat, ale spíš myslím, když Kamil bude skákat na něj, jestli mu může přerušit. Já vlastně. To chápu, já myslím, že ano. Protože to by mohla být teoreticky já cesta. Myslím, že ano. To by mohla být cesta, jak se zbavit toho a vlastně forcenout. A když Dreedy pak použije ultimátku hnedka svou, tím ti vykantruje ten damage a pak už je... Jo, já myslím, že spíš asi ne, no. Že, to, asi Kamil, to že Kamil to asi vyhraje, ale viděl bych vesmír, ve kterým to Shyana zabije. Shyana, aha. Kterou hraje Shyana, ty. Shyana. Kombinace Diany a Shyvány, kterou hraje Shyana. Je to dlouhá noc, jak se nikdo z nás nejde spát, je to tak? Přesně tak. Protože máme tady Hitpoint Masters a skvělou hru, kde máme Shyanu. Přesně tak. A kromě Shyany tady máme dva týmy. Máme tady tým Sampy a tým Brood. A jeden má skóre 6-3, druhý má skóre 3-6. Takové hezké čísílka. To znamená, že víme, kdo je papírově silnější, víme, kdo nám prokazuje zatím lepší výsledky v průběhu ligy, ale naše znalosti a herní výsledky jsou naprosto irrelevantní, nehleďte na fakta. Fakta jsou prostě k ničemu, důležitý je, čemu věříte v srdíčku. A tak nám to dejte vědět. Určitě teďka na Twitchi tam běží nějaká anketka o tom... A je, Bromova pasivka. Kdo věříte, že zvítězí, pokud neběží, tak minus 500 pro produkci. Pokud běží, tak tam hlasujte, anebo se každou chvíli spustí. Ať víme, kdo má srdce fanoušků. Jestli tým Sampy, anebo tým Brood. Kdo má srdce? Vlastně ještě tomu není tak dávno, co hráči s obou dvou týmy hráli v mixu, který se jmenoval Srdce nehasnou. Tak snad nezasnou naděje ani jednoho z dvou týmů, ať už je to pro Sampy ta druhá postupová pozice, nebo pro tým Brood. Svitavy, o které tady bojují oba dva. Byť, jak to říkáme velice rádi často, takovou tu oblíbenou pravdu, vyhrát může jenom jeden, že jo? Ano, to je. Vlastně je prokázaný, že 50% hráčů na Riftu zvítězí. Tak. A není to nepravda. Mhm. Ale pánek zkouší gank na top lane. To by mohlo být. A to je pokaždé. Pokaždé stejné a Murče neustále musí řešit furt ty stejné problémy, protože každý, kdo hraje proti týmu Brood, tak hraje tak, že prostě kempí Morče na top lane. A já mám takový pocit, že Tomáš... že Tomáš... nemáš to jedno. Nemáš že, to. Že Tomáš nemáš. Anděl je potřeboval, aby při něm stáli všichni svatí. Protože dostává... To se dá vymyslet fakt hodně protože s Tomášem. Ano, protože... Tohle to je fakt hrozně nepříjemný a fakt to nemá jednoduchý a vůbec mu to nezávidím. Musíš mít takový ten pocit, že prostě se úplně víc v té hře, než ne, jako, že to není. Že který to player tenhle pocit nemá. Morče teďka ještě Dreedy ho tam vyhání, aby mu zrušil recall. Morče se vrátí zpátky. Teď už asi je nějaký povědomí o tom, že Lipánek se nenachází na top lane, ale to je zrovna ta dvojice, která spolu hrála, jak už v Brood, tak v Srdce nehasnou. Tak to je právě Lipánek a Morče. A i Lipánek musí dost dobře znát Tomášovi herní tendence. A třeba to, co mu vadí. A hádám, že to asi budou gengy na top ve třetí minutě. Nebo ve čtvrté. Na druhou nebo stranu, v páté, nebo i v šesté, v sedmé, v osmé. Na druhou stranu, Morče nehraje Irelku nebo jo. Něco takového. On hraje čempa, se kterým mu reálně jde o to, kdo se dostane na vyšší level, vyhrává. Jakože on v podstatě ani jako kdyby nechce ale moc... to je dost dobrý, a ten free chain. Mrtvej Shyage. Tohle je mrtvej Shyage a
Bohužel pro tým Brut ukázka toho, proč je LeBlanc nebezpečným pikem a proč se kolem ní hraje, když máš agresivního junglera. No a proč je vhodné hrávat proti LeBlanc Clans? Zvlášť když seš proti jungle matchupu, jak je třeba Elise, byť zrovna pro Dianu je fakt složitý hrát Clans. Ona chce hrát teleport rozhodně, protože může chodit na sidelinku. No ale teď umírá Shaggy na First Blood, nemůže použít svůj flash, protože byl trefený chain. Tady je otázka, jestli se třeba ještě nenechá jednou nabejtit, ale vypadá to, že Dredd nakonec se malinko zapomněl. Dredd musí do flashe, Diana má obrovský range, ještě se dostává za něj, ale Shaggy už nemá jak navázat tím kvéčkem. To jsem vůbec netušil, že tohleto dokáže přeskočit na takovou vzdálenost. Shaggyho Shyana, jak si řekl. Shyana. Co jsem taky koukal, spoustu streamerů, kteří hráli Dianu a snažili se ji naučit potom reworku, tak všichni jsou překvapení, že to má takový obrovský range, i když to hrajou sami. Protože nikdo nehraje, že jo, s indikátorama. Všichni to prostě říkají, mačkáš se smartcastem. A pak přeskočí nějakou velkou zeď, říkají, to jede tak daleko. Ale tak teď bych asi vyhodil jako monitor z okna. Když bych tak pracně po tom teleportu vyhnal soupeře do báze, úplně mu pokazil recall timing a řekl si, jo, nice, teď se mi bounce nelinká, mám free farmu. A najednou se tady objeví enemy support a freeze tu linku. To je tak hrozně frustrující. Rufus is helping, no ale Lipánek taky helpuje a tentokrát už Morče nemá svůj flash, trefený hookshot. No ale alespoň se vyhnul nějakému CC, dává hnedka ten charge směrem pryč, je tady Dibber, ale hrozně pozdě. A Lipánek s dalším úspěšným zářezem. Tentokrát na Anděla. No, doufám, že Anděl nebude dělat andělíčky ve sněhu. Naštěstí tuhle zimu tolik nesněžilo. Ještě jednou replay gengu na midlane. A tohle to je celé jenom o tom trefeném chainu. A v ten moment, kdy LeBlanc trefila chain na takhle krátkou vzdálenost, tak žádný flash by Dianě nemohl pomoci. Byl prostě jistě mrtvý a je to síla kombinace. Rýs společně s LeBlanc. A zatím Lipánek je cítit úplně všude. Nechci říct, že smrdí, no. Jenom jako, že dává aktivní gengy. Zatímco Dibber zatím moc nesmrdí. Dibber není cítit vůbec nikde a jediný, co teďka udělal, je, že se ukázal s Predátorem na top lane. Tam řekl, jo čau, tak já zase jdu. A odešel pryč zpátky do lesa. A já se bojím, že daleko větší riziko, kromě toho, že je aktuálně v early game teda Elise, tak její proaktivita může způsobit, že jako ta síla toho Gragase se ani jako už nikdy neprojeví. Ano. Typická hra pro Elise, která je úspěšná v early game, získá gank, pak nějaký další a najednou je proti tobě takový obrovský zvíře, proti kterému je strašně nepříjemný hrát, ale trefený chain a zase Rufus. Tyjo. To je záznam z mýho včerejšího solky, mám takový pocit tohleto. Jakože tak bojuješ v 1v1, prostě fairovej souboj a oni jsou čtyři v té 1v1. Jo, jste tak jako bojuješ v 1v1 na top lane a oni jsou dva v té 1v1, prostě že to jako nějak moc nevychází. Takže ty, když můžeš vyhrát trade, tak se objeví bot lane, v ten moment si automaticky řekne Morče, tak to můžu jít do tradu, to jsem v pohodě a jungler je na topu. Já jenom překvapuje, že to není Rufus, kdo hraje barda. Že Rufus hraje toho Broma, toho čempa, který spíš chce zůstávat na lince. Stejně je s ním proaktivnější. Nechat na farmě svého marksmana a tady máme tu interakci s Kvéčkem, on to zastavil. Takže odpověď na otázku, kterou jsme položili v Champ Selectu, tady přišla. A Rufus takže je prostě úspěšnější, já si nemůžu pomoct. Zhrňme si to. Team Brut měli counterpick na botlane, ponechávali si poslední pick na super troly. Získali tedy prioritizovaný pick, který chtěli. Prohrávají na farmu a ještě dostávají outroam od celé botlinky týmu Sampy. Ať už je to tak, že Rufus freezuje linku na midlane, anebo že ve dvojici rotujou a získávají hrozně moc. A vlastně velmi, jak kdyby, ofensivní linka v podobě Ezreala a Barda, která může mít globální prezenci díky ultimátkám a díky mobilitě, kterou mají oba dva, tak nedorovnává Orna Miss Fortune. Jej, dámánku. OK, tak tohle je nemilé. Minuta ticha pro Tomáše. Every day in my dreams. To spíš hello darkness, my old friend. A jo, vlastně. To je něco jiného. Tomáš Anděl s třetí smrtí. Bohužel Lipánek nemá nic lepšího na práci, než kempit top. A taky proč by dělal něco jiného? Midlane, ta je over. Botlane.
To je over třikrát. Let's go top a vykempit Kamil, která pak může dát 1v9, že jo. To je... Tohle to ani není žádná velká raketová League of Legends věda. Tohle je prostě čistě solo queue věc. Máš Kamil, vykempi Kamil, ostatní linky tě vyhrávají. Let's go. Midlane vykempila botlane, protože botlane vyhrává sama o sobě 2v2, takže si může dovolit lítat. Přeroumuje Barda z mobility botama. A Dibber... Je Dibber ještě vůbec ve hře, nebo už to lívnul? Hele, představ si ten jo, sen. Ještě tam je. Prostě nic. 0-0-0. Představ nula, si ten nula, sen. Kámo. Gengi, jedem. Barely. Charge. Pomoc. Tvoje linky potřebují pomoc, Dibber. Musíš něco dělat, jinak prohrajete. Hele, ty to znáš, ty jsi hrál jungle. Představ si, že žiješ sen. OK, mezi tím, co tady zemře Czech Fighter. No, rval se. Rval se. Ale no. Byl tady ponechán sám a rozhodl se nepoužít heal. No já si myslím, že mu to stejně pomohlo. Soupeř... Měl dost pasivku od Broma na sobě. No mohl dostat bonusový movement speed a soupeř nehraje Ignite. To myslím, že byla solidní šance ho zkusit. Zatímco Morče si užívá level 6 Orna proti level 9 Kamil. A Lipánek běží na top. Ano, to je jak když přijdeš do indické restaurace, extra spicy. No, šak je server. A pak ti nefunguje ruka třeba, že? Au, trefený kokun. Lipánek Morčo, 1v1, skoro zabil. On použil už kvéčko, použil všechny spely, takže jízdy mi, že by tam nebylo. Ale Lipánek si takhle věří, protože Morče má extra životy a armor proti Dreedimu. Staví tu Sunfire Capeu a Lipánek s penetračníma botama mu dává v podstatě true damage. Vždyť je to Ornn. No, k tomu snu. Seš v solo queue, dostaneš autofill do jungle, tak si řekneš, OK, jedinýho junglera, který hraju v jungli, tak je Elise, tak si ji piknu. Napojíš se do hry, tvoje botlane vyhrává sama, roamuje na midlane, a jediný, co můžeš dělat, tak je dávat gengy na top lane, jediný, co potřebuješ dělat, dáváš gengy na top lane a najednou ti vyhrává celá mapa. To se normálně neděje. Normálně je to přesně naopak. Ano, to je správná odpověď. Ale Lipánek teďka žije tenhle sem. Přesně tak. No, dobrý kancel. Oh my god, Dreedy! Ty potvoro jedna! Jak to zrušil a Munec ještě navíc přežil? Play střídá play a tady je Dredd, ten si přišel jenom pro jeden šťovnatý kill na Czech Fightera. Nejspíš dostane nějaký CC, má ale flash, aby se utekl schovat za Lipánka. S tím, co Shiak je pushuje botside, Munec pár životama ještě tady dělá, nějaký ten pressure, ale zároveň je tady jenom proto, aby vytvořil tunílek, který může dopravit svůj tým do bezpečí. Dredd pořád obchází okolo, má tady vizi, má tady kontrol Vardy a nemusí mít strach, že by se mu něco stalo. To pro něj dost v pohodě. Nicméně tohle bylo sexy, co tady Dreedy zahrál s tím hookshotem, jak přerušil prostě Barda v tunelu. Ale. No, Dibber teďka zkouší něco odchytit, Dredd přece jenom, oh my, tohle to nebylo úplně dost špatný. V pohodě. Dreedy má ještě flash, snaží se koupit trochu času, dobrý sidestep, vytancuje to a najednou je zpátky Dredd. Dvě Dčka, Dreedy a Dredd teďka jdou pro outplay, pokus o další zrušení. To je Magical Journey od Barda, tentokrát nebude úspěšná, tady je zbytek eskadry. Sampy ve třech lidech obchází soupeře, prvně jdou pro Dibbera, ten hnedka dostává počuni, má ještě zlatáček, takže se rozsvítí. Sampy v pěti lidech, jakoby nic, 2 S-killy, easy peasy, lemon squeezy. Já se omlouvám, mně se hrozně líbilo, jak Dibber vyskočil bodyslamem dopředu, instantně dostal exhaust a zůstal tam sám, protože všichni ostatní byli jako, no, I'm not part of this. Tak tam byl Dibber, pak se zapl stopočky a tam sám ten chudák Gragas, který má svůj jungle enchantment, to je moc hezký, ten si podle mě koupil až teď. A prostě jenom umřel. Jako je to 9000 goldů rozdíl. Ve 14. minutě, no. Ale... pozitivní je, že tým Brood nedostanou perfect game, protože mají Ocean Drakea. Mají Ocean Drakea. Takže už sebrali jeden objektiv a tím pádem nemůžou dostat perfect KO. No, ty pláty se do toho nepočítají, takže ano, kdyby toho Drakea neměli, tak by to bylo perfektní. Já myslím, že ještě někoho zabijou. Já myslím, že někdo ze Sampy to ztratí, že ať už Dredd, Dreedy nebo Lipánek budou mít pocit, že jsou nesmrtelní a že hrajou hrdiny, které jsou mobilní a prostě skočí dopředu a zemřou. To zní jako Dreedovina. Ano. Ano. Proto jsem ho řekl jako prvního. Nebylo to, protože je na to plane, protože mě napadl jako první, že v pořadí. Ano.
Souhlasím. Ale Dridi, ale že? Dridi se rozhodl, že nebude face checkovat cash s třema lidma, co se stalo? Nehraje za ně někdo jiný? Ne, ale jako Sampy hrajou skvěle. Hrajou skvěle a není třeba prostě k tomu asi jako nic moc říkat. Tohle to je prostě individuální stomp od Sampy, založený hlavně teda na botlane jungle tandemu. A Shiage ani Morče vlastně, pokud vím, nezemřeli jeden na jednoho, souboje ani jednou. Vždycky dostali gank, kde absolutně neexistuje jakákoliv odpověď od Divera. Ten ani neskoušel být v tomhletom hledisku moc proaktivní. Nepomáhal zapušovat linky, když to potřebovali. To je na druhou stranu zase trošku chyba Shiageho a Morčete, protože nevěřím tomu, že kdyby si řekli, hej kámo, fakt přijď, potřebuji pomoc pušnout, že by jim řekl, ne, radši vlky. Ne, věřím tomu, že by fakt asi přišel, takže... Takže možná Morče s Shiagem by měli líp vyhodnocovat to nebezpečí. Na druhou stranu Diber totálně AFK, prostě z vlastní iniciativy taky vůbec nic neskusil. A to, že Munet s Checkfighterem prostě prohráli 2v2, neprohráli tak moc, že by třikrát zemřeli, ale nemají tlak. Měli counterpick, vybrali si přesně, co chtěli hrát a nemají tlak na botlane a dostali outroam. A to je to, co podělalo prostě midlane. To, co podělalo midgame, no. A když prostě Barda přeroumuje Brom, tak jako to je prostě, to se nemůže stávat. A to nemusí být konkrétně jedna chyba, jakože málo chodíš na mid, prostě tam dílol. Jo, to může být víc problémů. To může problémů. Být nastavení linky nebo přesně, nastavení linky, špatný recall timingy, to může být neúplně perfektně zahraný trady, já nevím, jo, nejsem doktor. Jako je vyhrát bot a vyhrát bot, že jo? Když se řekne vyhrát bot, tak každý si představí solo queue, kde botlinka má v 10. minutě 0-10 nebo 10-0. A to beru jako vyhraný bot, ale to může být jeden recall timing, na základě kterého může jít support roamovat na midlane, kde freeze nevlnu. Což se stalo. Což, ano, co se stalo v téhleté hře. A ono to nemusí znít jako velká věc, ale v důsledku v takhle napjatém zápase to prostě má obrovský vliv na celou hru. A ono se to může stávat docela běžně. Ty vlastně teoreticky nejseš něčím vázaný, když hraješ obzvláště Barda. Ty se můžeš sebrat a odejít, kdy chceš. Jdi. Akorát začneš ztrácet, logicky. Tvůj Markson nebude mít farmu, zemře a tak dále. Ale když roamuješ, získáváš killy, freezuješ Bardu, stíháš nakupovat a ještě vedeš, tak už je vidět, že ten trade není moc fair. No, trhnu ti zadek a ještě na tom vydělám. Co na ten způsob? Aha. Tady je vidět ta interakce s Heraldem, zavražení věže od Muneta, od jeho Barda. Ale myslím si, že v předcházející hře, kde se to povedlo, to bylo teda o dost i efektnější, i efektivnější. Teďka tým Brut, ono se to říká těžko, protože je 18. minuta, ale tým Brut by měli jít engage, než jim začnou Sampy brát inhibitory. Přesně tak, měli by jít engage, dokud prohrávají o 11 000 goldů jenom. Jako, zní to prostě hrozně, ale musí pracovat s tím, co mají. A není toho moc. Ano. To je hašení požáru, dejme tomu. Až na to, že tohleto je... To nehoří jenom horní hrpický hostinec. Ano, tohleto je hošení. Hašení mrakodrapu jedním děravým kyblíkem s vodou. To teda. A to ještě ne, nevím, jestli s vodou. S líhem. Prosím tě. Ano, když už jsme u toho, tak reklama na Hitpoint Legends, který proběhne 21. a 22. března. Jo, sirčičky nechte doma. Tak, i sirníky. Ano, přesně tak. Tady se bude jenom fandit, řvát. Jo a vůzely, ty nechte taky doma, prosím vás. Jo, prosím, ne. Jo, my tady fandíme, ale potichu. Teda jako, nebo to. Vy nám potom zavři hubu a komentuj. Jo, vy nám potom rušíte mikrofony a my pak nemůžeme repovat. Tak to. To tady vlastně jako jim repovým koncertě. Přesně tak. Dobrá. Je to taková odlehčená hra, takže se u toho omlouváme se, že máme zábavu. A už se to nebude nikdy opakovat při komentování. A 19. minuta. Na draky teda 1-1, na killy 9-0, na goldy, ty vole. Moc, 12 tisíc. 12 tisíc goldů, ve 20. opět věží, spoustu plátů, takzvaně ohubu.
No to je pořádná pusinka teda. Hmm. Jakože každý na sobě má Shadow. Až na Rufuse. Až na Rufuse. Přitom on by si to nejvíc zasloužil. By si to nejvíc zasloužil ze všech. Vedl výbornou práci. Jako už známe tady, vlastně už 3 MVPčka ze Sampy, pakliže Sampy vyhrajou, tak známe. A že k tomu mají blízko. To je jednoznačně Rufus, Lipánek a Dreedy. Vlastně, co si budem, Dreads Ornem se tady trošičku můžou jako dovolit se nechat vést. Ne, že by dělali něco špatně, vůbec ne, spíš jenom jako kdyby není vyžadována jejich přehnaná aktivita. To je taky součást skillsetu. Za mě je to Lipánek, Rufus, prostě ta dvojice. Rozhodně, a já souhlasím. To, ale musím říct, že to je taky součást skillsetu hráče League of Legends, je nechat se potahat. Hele, možná by někdo mohl zemřít ze Sampy, anebo taky ne. Nebo taky ne. Orno má totiž ještě dost životů a padl tam ten exhaust. Lipánek pokračuje v tom chaseu, najednou letí Beran. Ale, Dreedy bere kill, double kill pro něj. No a hádej, kdo tady zůstává sám, Shiak, který se ještě schovává, dostává lečej, na toho bude stát život. Orno je na Rampage, 12-0 pro Sampy. No a 12 je moje oblíbené číslo. Což rozhodně nemá nic společného s kvašeným nápojem, který mile rád konzumuji. Já jsem se že to ještě něco jiného znamená. Nic, Sampy berou Barona Nashora. Už jim to tam potankuje, Lipánek dostane extra rezistence díky repelu společně s Rufusem. Nějak si to tam prostě potradujou. No jako nemají moc životu, ale Baron už má taky málo, takže to vyjde. Jako bylo by fajn, kdyby tady třeba Rufus nesemřel, když jsme ho tak vypálili. Ale evidentně to má skalkulovaný. To je jediný kill pro tým Brutal Execute u Barona. To by byl dost smutný příběh. Tak jo, záběr z bezpečnostní kamery. U smetanské fabriky. Kdo ukradl Barona Nashora? Tady vidíme celou situaci ještě jednou. Vlastně všichni svědci zahynuli, takže při téhle šílené nehodě, jak můžete vidět... obrovský Beran. To tam napálil do nějakých hráčů. To vypadalo úplně jak záběr z bezpečnostní kamery ze zbora, že jo? Někdo někomu urval stěrač. To mlč. Mlč. Kdy? Mlč, Petře. Tvůj stěrač je dražší než můj. Sakra. A zeptám se, to jak se naboural ten předek, to bylo předtím, než skoupil ten novej stěrač, nebo potom? Ale příště se podívej na tachometr, až pojedeš přes Březovou. Dostaneš nějaký body. Body sbíráte. Dáte si ještě taštičku a budete mít hotovost, pane. Jo, tak já sbírám, no, na novou páne. Dobrý. Zpátky do lolka, ještě tady máme nevyřízený kšefty s týmem Brood. To teda máme. No a tým Brood se snaží vyčísovat Dreedyho, jsou na to 4, tak by tentokrát mohli něco zkusit. Monet tady surfuje, ale myslím si, že si to udělá rychle rozmyslel. Takový to, jak jdeš tím dlouhým tunelem. No. Když jedeš do jednosměrky, tam na ten moment si to zažil ten Bart, který ho to málem stálo život. Mezi tím Sampy v klidu pušují to psát účko na záchranu věže. A pokus o odchyt zároveň bych řekl oboje, docela šikovný účko od Muneta, ale to bohužel pro ně nic nevyřeší. Zároveň někdo bude muset pořešit teda Dreedyho, který na botlane surfuje okolo věží. No a zbytek týmu Sampy prostě vezme násilím tu věž, protože vyjednávání selhalo. Ale agresivní vyjednávání, to nechápeš. A jo takhle, Dibber jde zpátky do báze, jeden inhibitor minus 23. minuta a... Nevím, no, jakože hledám nějaký pozitiva pro tým Brood. Začal bych tím, že se mi daleko víc líbí jejich logo a tím, že když se dostanou na 6 itemů, tak to bude vyrovnaný. Na 6 itemech to většinou bývá vyrovnaný, no, to je pravda. A není to nepravda. A tím pádem mě v podstatě jenom zbývá jenom nadhodit jako... Buď to Sampy něco strašně pokazej, jako úplně extrémně moc a nevím, jak by se to muselo stát, aby ty legendary shutdowny napadaly do správné kasičky. To znamená, že kdyby se tam sebralo těch 1000 goldů z Miss Fortune, 700 bounty a 300 žijo za kill, 1000 goldů z Miss Fortune, 1000 goldů z Camille, když by to třeba dostal Shiage nebo Checkfighter, tak věřím, že by najednou ta šance ze 2% na vítězství, což je teď reálně, najednou byla třeba byla 20. 5, no dobře. Jo, a to už, ale 20% už je jako reálná šance.
jako na něco zajímavého, že jo. Jako kdyby. Ale no tak jako kdyby si měl 20% šanci na to, že vyhraješ Euro jackpot. Uděláte 17 tisíc v 25. minutě, 20%, by byl fakt mega úspěch. No, dobrý insight od Honzy. Vlastně nám připomněl, že ano, klasická svitavská večerní, kdo si pamatuje, už OG zápas FTS proti Neofight, který jsme tady dohrávali v 5 ráno a dvakrát spadl server. Tak ano, Sampy jsou na bootcampu a mohlo by jim to začít kolektivně lagovat. To je win condition týmu Brood v tuhle chvíli. Takže důležitý je, kromě správného tréninku a přípravy profesionálního hráče, taky sbírat ty správné kontakty na správné providery. A umět se zajistit na to. No ono zase záleží, jakože v rámci teorie, pokud jakud Sampy mají internet v bootcampu od UPC, tak ta šance je víc než to, že vyhrajou, že to začne lagovat. Takže tam je to v pohodě, ale pokud mají jakýkoliv jiného providera, tak bych řekl, že to asi bude v pohodě. No, přemýšlím, jako těžko se hledají slova. Ono, Sampy nemají úplně hard engage ve slova smyslu, že by tam prostě nalítli a dali nějaký ultra bombo combo, oni mají fakt spíš ty sidelanery tady. Budeme fakt dívat jenom na postupní krvácení týmu Brood. Sampy nevypadají, že by to v nejbližší chvíli měli zahodit. A tak to vypadá na... Nevypadá to na nic. Brom too strong a najednou druhý skáče dopředu, možná poslední teamfight. A ať se třeba představ, kdyby ten Ornn tam nebyl, ta šance by najednou byla větší, ale to, o tom už jsme mluvili. Teamfight, jednoduchý přejezd. A tým Sampy teďka v podstatě si zahráli jenom na uklízečky a uklidili tým Brood zpátky do báze. GG. A bez jakékoliv větší věry, zablokovaný engage, naprosto perfektně od Rufuse, otočený unbreakable tím správným směrem, aby vlastně nepřišel ani ten slow na nikoho mimo toho Broma. No a já pořád mám otazníky s některýma čempama v draftu, myslím si, že ten Brom počíná, tady tyhle ty věci mohly prostě přinést víc, nemyslím si, že Bart přinesl to, co měl, nemyslím si, že víceméně Dibber je dostatečně aktivní jakožto jungler. A mám pocit, že se nechávají hráči solo laneři týmu Brood až moc často nabejtit, což bohužel jak kdyby je hrozně těžký z mé perspektivy říct, protože já dělám úplně podle mě ty stejné chyby, co dělají oni. Úplně jsem tam viděl prostě to, co se děje mně. Na druhou stranu, proč asi komentuju, že jo? Protože neumím hrát a nemám ruce. Oni hrajou, jim by se to asi stávat tolik nemělo. Ale počíná je největší problém, který musí fixnout a už to zazní asi po 60. Ale a není to kvůli tomu, že bychom někomu chtěli dávat BM, ale je obrovský problém bot jungle a je potřeba na tom zapracovat. Je potřeba, aby kluci fakt začali makat, začali sledovat ty záznamy, ať už svoje z těch her, nebo prostě LECčko, psali si ty poznámky, hledali ty věci a neřekl bych, že je to individuální problém, že by byla neschopnost zahrát správně čempiony. Já cítím, že tam chybí znalosti, že tam chybí základní znalosti. A to je pravda. V podstatě jsem přemýšlel jako koho a úplně všechny. Všichni hráči týmu Sampy tady zahrali to, co měli a my jsme říkali o první hře Sampy dneska, že byla pohodová. A dneska to byla pohodová hra na druhou, tahleta to byla chirurgická nás ještě práce, víc tohle uklidnila. Tým Sampy evidentně na bootcampu je úspěšný a já jim přeju jenom to nejlepší do dalších dnů ligy a případně do Legends. Přesně tak. Analyst Desk, předpokládám, s námi bude souhlasit, ale třeba ne, třeba nám to nepřejou. Tak uvidíme. Dáme pauzu a něco nám k tomu řeknou, pak nás čeká další hra.